20. května 1941 nad Krétou zaplnili oblohu stovky německých letadel. Bombardéry, kluzáky a tisíce výsadkářů sestoupili na ostrov, který bránilo asi 57 000 spojeneckých vojáků a civilní obyvatelstvo odhodlané bojovat. Tak začala operace Merkur, největší letecká invaze, jakou kdy Německo podniklo. Během několika dní zůstaly Maleme, Chania, Rethymno a Heraklion pod neustálou palbou. Celé vesnice byly zničeny a cesty pokryty mrtvolami. Německo ostrov obsadilo, ale ztratilo tolik mužů, že Adolf Hitler již nikdy podobnou ofenzivu neschválil. Co nacisté na Krétě udělali, že tisíce lidí zmizely beze stopy. Kréta. Ráj, který Hitler odsoudil. V roce 1940 se Řecko pokoušelo zůstat neutrální, zatímco Itálie tlačila z Albánie, okupované od roku 1939. Atény se vyhnuly provokaci Říma i po potopení křižníku Hele. Neutralita byla manévrem pro přežití. Benito Mussolini si za cíl vybral Řecko. 28. října 1940 předložila Itálie ultimátum, zatímco její jednotky již překračovaly hranice z Albánie. Metaxas ho odmítl, proslul jim ne a země se okamžitě mobilizovala. Itálie očekávala krátké tažení. Selhala. Její síly postupovaly špatně připravené, byly zastaveny v horách a utrpěly vážné logistické problémy. Řecko využilo terénu, zatímco obyvatelstvo pomáhalo přepravovat zásoby po nemožných cestách. Italský nápor byl zlomen a Řecko přešlo do protiútoku, který v plné zimě vytlačil nepřítele zpět do Albánie. Mnoho ztrát bylo způsobeno chladem a vyčerpáním, ale postup pokračoval. Pro Londýn se Řecko stalo první zemí, která přiměla armádu Osy k ústupu. Tisíce mužů z 5. krétské divize byly poslány na pevninu, aby bojovali v Albánii. Získali pověst tvrdých a účinných jednotek. Ale zatímco bojovali daleko od domova, Kréta zůstávala stále více vystavena nebezpečí. Italská porážka změnila plány Berlína. Hitler nepovažoval Řecko za prioritu, ale konflikt ohrožoval německé jižní křídlo. Britská přítomnost mohla ohrozit trasy ve východním Středomoří a přiblížit nepřátelské bombardéry k ropným polím v Ploješti. Italské dobrodružství se pro říši stalo strategickým problémem. Od května 1940 někteří Britové již varovali před důležitostí Kréty. Mezi nimi byl John Pendlebury, archeolog a hluboký znalec ostrova, díky své práci v Knosu. Pendlebury byl vyslán do Řecka britskými zpravodajskými strukturami spojenými s MI-R a dokázal vstoupit do země, když ostatní agenti byli řeckými úřady, které stále bránili neutralitu, odmítnuti. Okamžitě přeplul na Krétu a začal kontaktovat staré známé v městech a horách. Zatímco v Evropě mnozí hleděli na obecné mapy, on znal každé údolí, přístav a soutěsku na ostrově. Pendlebury chápal něco zásadního. Ten, kdo ovládne Krétu, bude ovládat středobod východního Středomoří. Z jejich přístavů, zejména ze zálivu Suda, mohly operovat námořní síly schopné střežit Egejské moře a trasy do Egypta. Z jejich letišť mohlo letectvo zasahovat do pevninského Řecka, Libye nebo na otevřené moře. Ostrov se nacházel mezi 3 rozhodujícími válčišti – Balkánem, Severní Afrikou a Blízkým východem. Se souhlasem Řecka připravil Cunningham záliv Suda pro královské námořnictvo a dorazily nové britské jednotky, které měly základnu chránit. Příchod těchto sil umožnil řecké vládě přesunout 5. krétskou divizi na pevninskou frontu. Toto rozhodnutí však zanechalo Krétu bez značné části jejich nejzkušenějších bojovníků těsně před německým útokem. Začátkem roku 1941 učinil Hitler definitivní rozhodnutí. Dne 5. prosince 1940 již bylo rozhodnuto připravit invazi do Sovětského svazu. Pro provedení tohoto plánu bylo třeba nejprve zajistit Balkán. Plánovaná operace proti Řecku s názvem Marita přestala být druhořadou možností a stala se okamžitou nutností. Pokud by se Velká Británie upevnila v Řecku a na Krétě, Německo by mělo hrozbu v Týlu na jihu těsně předtím, než by se vydalo na východ. Řecko muselo padnout. Nicméně v Aténách se stále pokoušeli získat čas.
Metaxas se zdráhal přijmout malé britské jednotky, které by nedokázaly zastavit Německo, ale vyvolali by jeho útok. Chtěl dostatečnou pomoc, nebo žádnou. Jeho vojenský propočet byl jasný. Symbolická přítomnost by byla zbytečná. Problém byl v tom, že Řecko již vyčerpaně bojovalo v Albánii s unavenými muži, opotřebovaným materiálem a omezenými zálohami. Koncem ledna 1941 zanechala smrt Metaxase na rakovinu hrtanu zemi bez vůdce, který udržoval tuto linii obezřetnosti. Jeho nástupce Alexandros Korizis projevil větší ochotu přijmout britskou podporu. Churchill chápal tuto příležitost jako možnost vybudovat Balkánskou frontu společně s Řeckem, Jugoslávií a Tureckem. Do Athén byly vyslány diplomatické a vojenské mise. Na papíře se spojenectví mohlo zdát mocné. V praxi záviselo na špatně vybavených armádách, pomalých rozhodnutích a vládách podrobených obrovskému německému tlaku. Zatímco se diskutovalo o počtech a plánech, divize říše se již soustředily v Rumunsku a Bulharsku. Situace na Krétě se s každým týdnem stávala choulostivější. Ostrov měl britské jednotky, rostoucí námořní zařízení a obyvatelstvo nepřátelské k ose. Měl také symbolickou hodnotu, zůstával svobodný, zatímco balkánský kontinent se nakláněl k totální válce. Pendlebury procházel vesnice, mluvil s místními významnými osobnostmi a hodnotil možné skupiny odporu. Věřil, že s dostatečným množstvím zbraní by Kréťané mohli proměnit hory v past pro jakéhokoliv útočníka. Zbraně však nepřicházely v potřebném tempu. V únoru a březnu 1941, zatímco Řecko pokračovalo v boji proti Itálii, hlavní nebezpečí již nepocházelo z Albánie, ale ze severu. Bulharsko se přiblížilo k paktu tří mocností a otevřelo cestu německému rozmístění. Řecké vrchní velení diskutovalo o tom, zda bránit Thrákii a východní Makedonii, nebo ustoupit k pevnějším liniím ve vnitrozemí. Každé zpoždění spotřebovávalo čas, který již neexistoval. Pro Kréťany byla situace ještě horší. Britové i Němci ji považovali za nepostradatelnou a ostrov byl na pokraji izolace. Infiltrace, smrt, která spadla z nebe. Když přeživší evakuovaní z Řecka spatřili na obzoru Bílé hory, Kréta se ukázala jako útočiště. Většina transportů vplula do zálivu Suda. Příjezd však nepůsobil bezpečně. Byly tam potopené vraky, poškozené lodě a křižník HMS York napůl potopený po italském útoku. Bombardované molo od prvního okamžiku ukazovalo, že Kréta je již pod neustálou palbou. 25. dubna dorazily 4 prapory 2. divize z Nového Zélandu. Vylodily se vyčerpané po ústupu z řecké pevniny. Britský důstojník nařídil složit veškeré zbraně, kromě pušek a pistolí. Brigádní generál James Hargest to odmítl v přesvědčení, že toto vybavení již nebude vráceno. Navzdory jeho protestu mnoho rot přišlo o těžkou výzbroj. Tato scéna zanechala v britských jednotkách a jednotkách Commonwealthu hořký dojem. Během několika dní bylo téměř 27 000 mužů rozptýleno mezi Sudou a Chaní. Usídlili se v olivových hájích a na svazích. Příděly byly chudé a chyběl chléb. Krétská pohostinnost kontrastovala s nedostatečnou organizací. Chania a její okolí byly přetíženy. Spolu s formovanými jednotkami se objevili letci bez letadel, mechanici bez nářadí a opozdělci všeho druhu. Také civilisté prchající do Egypta. Řecká královská rodina a prozatímní vláda dorazili na ostrov, ačkoliv jejich přítomnost vyvolávala chlad. Král Jiří nesl břemeno diskreditace za to, že legitimizoval Metaxasovu diktaturu a mnoho Kréťanů si pamatovalo, že jim byly zbraně před lety zabaveny. Nyní čelili invazi téměř neozbrojení. Kréta kombinovala pobřežní města s drsným a hornatým vnitrozemím. Hrdost, pohostinnost a paměť na odpor zůstávaly živé. Tato identita měla být v následujících dnech rozhodující. Mezitím se v Berlíně a Atenách připravovala německá operace. Britská nadvláda na moři činila konvenční vylodění riskantním, takže schůdnou se zdála pouze letecká ofenziva. Kurt Student přesvědčil Hitlera a Göringa, aby zahájili operaci Merkur. Plán měl napadnout Maleme, Chanii se Sudou, Retimno a Heraklion pomocí výsadkářů a vzdušných posil. Letecká koncentrace byla obrovská.
Na letištích v kontinentálním Řecku se shromáždilo více než 500 letounů Junkers 52. K nim se přidali stroje Stuka, Junkers 88, Dornier, Heinkel a stíhačky Messerschmitt. Německá rozvědka se však dopustila závažných chyb. Odhadla, že britská posádka na Krétě dosahuje sotva 5000 mužů, že v Rethymnu nejsou žádné jednotky a že civilní obyvatelstvo přivítá útočníky s nadšením. Dokonce se očekávala 5. kolona příznivá pro Německo. Nic z toho nebyla pravda. Na ostrově byly mnohem početnější britské, australské, novozélandské a řecké síly, kromě obyvatelstva odhodlaného bojovat. 29. dubna přijel generál Bernard Freyberg, novozélandský hrdina z první světové války, aby převzal velení nad obranou. Obdržel tajné zpravodajské informace z dešifrované německé komunikace, ačkoliv se domníval, že pocházejí od špionů. Tyto informace odhalovaly, že se blíží velký vzdušný útok. Přesto Freyberg vyhodnotil, že hlavním nebezpečím bude námořní invaze. Tento závěr ovlivnil obranné rozmístění. Zálohy byly umístěny daleko od Maleme, linie byly nataženy k pobřeží a pozornost byla rozdělena mezi moře a vzduch. Hlavní hrozba však byla na obloze. Za rozbřesku 20. května 1941 začal útok. Z Athén odstartovaly vlny letounů Junkers 52 naložených jednotkami Fallschirmjäger. Kluzáky postupovali dopředu, aby zaútočili na protiletadlové baterie a klíčové pozice. Za úsvitu se nad Maleme a Chaní zaplnila obloha motory. Jako první udeřili bombardéry. Poté se objevily černé siluety transportních letadel. Ze země sledovali mnozí obránci, jak se otevírají stovky bílých padáků, zatímco padaly červené, zelené a žluté kontejnery se zbraněmi a zásobami. Kréta vstupovala do formy války, jakou na této úrovni žádná fronta neviděla. V Maleme stříleli novozélandští vojáci z 22. praporu na muže zavěšené ve vzduchu. Důstojníci nařídili mířit na boty, aby lépe odhadli pád. Desítky výsadkářů zůstali bez života viset nebo se roztříštili při dopadu na zem. Kluzáky přistály v kamenitém řečišti Tavronitis pod těžkou palbou. Některé se roztříštily na kusy, jiné zůstaly znehybnělé. Přesto se německým jednotkám podařilo přeskupit a postupovat směrem k přistávací dráze a kótě 107, která představovala dominantní bod letiště. Boj se stal bezprostředním a brutálním. V údolí Aia a kolem Galatas se odehrálo totéž. Německé jednotky sestoupily na dobře ukryté novozélandské pozice a utrpěly obrovské ztráty. 19. prapor uvedl, že zneškodnil 155 výsadkářů a zajal pouze 9 vězňů. Řecké jednotky, původně špatně vyzbrojené, se bránily s větší tvrdostí, než se očekávalo. Dokonce i potrestané nebo improvizované síly reagovaly s nečekanou násilností. Britové během několika hodin pochopili, že bitva se nebude řídit konvenčními vzorci. Největším překvapením pro Německo bylo civilní obyvatelstvo. Rolníci, starci, ženy, chlapci a kněží vyšli s brokovnicemi, noži, sekirami nebo zemědělským nářadím. V Perivoli byli izolovaní výsadkáři zneškodněni sousedy ozbrojenými motykami a krumpáči. V Alikianou zaútočili nepravidelní bojovníci na německé týlo. Kněží vedli skupiny dobrovolníků a někteří mniši bojovali s ukořistěnými puškami. Pro německé velení byl tento lidový odpor skandální a rozhořčující. V kasteli Kisamou čelil německý oddíl 72 mužů prvnímu řeckému pluku a krétským civilistům. Více než 50 Němců zahynulo a zbytek padl do zajetí. Na konci prvního dne bylo zabito 1856 německých výsadkářů. Skutečné číslo pravděpodobně překročilo 2000. Přesto Německo dále bojovalo a soustředilo veškeré své úsilí na proražení cesty k západním letištím. Letiště. Chyba, která zabila ostrov. 20. května, zatímco první německé schozy padaly na Krétu, byla rozhodující oblast v Maleme. Tam se nacházelo letiště, jehož držení mohlo rozhodnout o tažení. Plukovník Andrew, velitel 22. novozélandského praporu, ztratil od prvních hodin spojení s velitelstvím a také se svými předsunutými rotami u přistávací dráhy. Bez vysílaček a s omezenou viditelností mezi olivovými háji a prohlubněmi bojoval prakticky poslepu, zatímco výsadkáři stále sestupovali dolů.
Obrana pokrývala členitý terén plný mrtvých úhlů. Pozorovatelny nemohly předávat hlášení a nepřátelské letectvo bránilo vysílání spojek. Některé pozice vzdorovaly s velmi malým počtem mužů proti novým německým vlnám, které prozkoumávaly dráhu. Kolem poloviny dopoledne se německé síly začaly infiltrovat na okraj letiště. Kapitán Johnson požádal o podporu 2 tanků Matilda, ale Andrew je raději držel v záloze. Krátce poté Němci obsadili tábor RAF, ukořistili dokumenty a použili zajatce jako lidské štíty při postupu ke kótě 107. Zmatek se zvětšil. Personál RAF a letectva Fleet Air Arm bojoval jako pěchota. Andrew věděl, že způsobil nepříteli ztráty, ale nevěděl, kolik dalších mužů do oblasti stále proniká. Bez spolehlivých hlášení se každý pohyb zdál být větší hrozbou, než ve skutečnosti byl. Andrew během dne opakovaně žádal o pomoc. Komunikace selhala a brigádní velitelství nereagovalo. Andrew, který byl lehce zraněn a kolem jeho stanoviště dopadaly minometné granáty, požádal v 5 hodin odpoledne znovu o podporu. Hargest odpověděl, že 23. prapor je zaměstnán bojem s výsadkáři, což však nebylo pravda. Tváří v tvář odmítnutí se Andrew rozhodl konečně použít svou poslední trumfovou kartu. 2 tanky Matilda a záložní četu posílenou o dobrovolné dělostřelce. Tanky vyrazily směrem k řece Tavronitis, ale jeden z nich vezl nesprávnou munici a jeho věž se sotva otáčela, takže se vrátil. Druhý sjel do řečiště, uvízl na kameni a měl také znehybněnou věž. Pěší doprovod byl odražen se ztrátami. V 6 hodin večer Andrew informoval o neúspěchu a varoval, že bez podpory 23. praporu bude muset ustoupit. Hargest odpověděl větou, která se stala pro bitvu osudnou. Pokud musíte, musíte. Dodal, že pošle 2 roty. Andrew se domníval, že dorazí okamžitě. Nepřišli. S příchodem noci, bez dostatečného množství munice, bez zpráv od svých předsunutých rot a v přesvědčení, že dráha je ztracena, začal uvažovat o úplném ústupu. Realita v první linii však byla jiná. Pokud by Andrew postoupil, aby prozkoumal pobřežní pás a západní svah kóty 107, viděl by, že rotace kapitána Johnsona na letišti stále silně vzdoruje a že rota de kapitána Campbella si udržuje pozice na řece Tavronitis. Utrpěli ztráty, ale také zničili útočníky a nehodlali ustoupit. Britské velení jednalo na základě falešné představy o porážce právě v okamžiku, kdy linie stále držela. Krátce po 9. hodině večer Andrew rádiem oznámil, že ustoupí na vedlejší hřeben jihovýchodně od kóty 107. Hargest nereagoval. Dokonce informoval divizní velitelství, že situace v Maleme je docela uspokojivá. Byly vyslány spojky, aby varovali předsunuté roty, ale nedosáhly ani k rotě C, ani k rotě D, ani k velitelství u Pyrgosu. Maorská rota a další rota z 23. praporu byly vyslány pozdě a bez koordinace. Maorové dorazili v temnotě asi 200 metrů od velitelského stanoviště roty C, zaslechli německé hlasy, usoudili, že je vše ztraceno a vrátili se. Předsunuté jednotky o celkovém ústupu nevěděli nic. V některých zákopech chyběla munice, v jiných byli muži téměř netknutí. Kapitán Campbell na svahu Tavronitis uvěřil zprávě až poté, co se osobně přesvědčil, že praporní velitelství zmizelo. Poté také ustoupil. Na dráze zůstala rotace celou noc v pohotovosti a poslouchala nepřátelské hlasy v okolí. Kapitán Johnson si uvědomil, že jeho muži mohou zabránit přistání, ale za rozbřesku by se stali terčem letadel Stuka, Messerschmitt a nových vojáků bez naděje na posily. Ve 4 hodiny a 20 minut ráno nařídil tichou evakuaci. Vojáci postupovali bosí mezi skupinami spících výsadkářů a podařilo se jim spojit s 21. praporem. Za svítání 21. května nezůstala uvnitř perimetru letiště žádná novozélandská jednotka. Z nových pozic mohli přímou palbou zasáhnout pouze východní konec dráhy. Maleme bylo ztraceno ještě před začátkem druhého dne. Putik a Freiberg byli oklamáni Hargestovou zprávou a chybami v úsudku, které je v rozhodující chvíli udržovali v nerozhodnosti. Zatímco oni váhali, generál Student učinil opačné rozhodnutí – vsadit vše na Maleme.
Brzy ráno se kapitán Kleje přesvědčil, že západní část letiště je mimo přímou palbu. Student nařídil přesun 5. horské divize z Tanagry. Toho odpoledne začaly přistávat první letouny Junkers 52 s vojáky ze 100. horského pluku. Ačkoliv britské dělostřelectvo mnoho strojů zasáhlo, Němci udrželi dráhu v provozu, odklidili poškozená letadla a donutili zajatce opravit krátery pod hrozbou smrti. Neustálý příval transportních letadel zapůsobil dokonce i na spojenecké důstojníky ve štábu Creforce. Za pouhých 70 sekund letadlo přistálo, vyložilo náklad a vzlétlo. Teprve tehdy uznali nutnost podniknout protiútok na Maleme, ale přidělená síla byla proti již posílené pozici nedostatečná. Zatímco se Britové ještě přeskupovali, Němci upevnili své vzdušné předmostí. Spojenecký ústup a opuštění. V noci 21. května, zatímco ve spojeneckých velitelstvích se stále diskutovalo o protiútocích, se na moři odehrávala další rozhodující bitva. Britští velitelé věřili, že vylodění u Chanje je bezprostřední, ale německá flotila postupovala s posilami a municí. Tento zmatek udržoval jednotky daleko od Maleme a nakonec měl stát ostrov. Německá námořní síla byla improvizovaná a zranitelná. Malé řecké dřevěné čluny, zvané kajky, staré parníky a italské eskorty, připravené jako podpora pro případ, že by letiště zůstala nepoužitelná. Královské námořnictvo ovládalo hladinu Středozemního moře, ačkoliv bez leteckého krytí znamenala každá operace obrovská rizika. Přesto Cunningham nařídil každou noc prohledávat moře, aby zabránil jakémukoliv transportu dosáhnout Kréty. O několik hodin později Britové konvoj lokalizovali. Její křižníky postupovali v temnotě a rozsvítili světlomety na flotilu. Italský torpédoborec Lupo zaútočil a vypustil torpéda, aby kryl transporty, ale ocitl se pod mnohem silnější palbou. Poté začala destrukce konvoje. Kajky, dřevěné a bez ochrany, zůstaly uvězněny pod palbou děl a kulometů. Někteří vojáci skočili do moře, zatímco jiní se pokusili vzdát. Za svítání byla většina plavidel potopena nebo rozptýlena. Ve štábu Creforce věřil Freyberg, že hlavní hrozbu překazil. Mnoho důstojníků odešlo spát v přesvědčení, že bitva je téměř vyřešena. Když se rozednilo 22. května, příležitost získat zpět letiště byla téměř ztracena. Protiútok začal pozdě a narazil na výsadkáře zakopané mezi vinicemi, venkovskými domy a improvizovanými pozicemi. Každá ztracená minuta nahrávala nepříteli. Poručík Charles Upham by si vzpomněl na téměř nepřetržitou kulometnou palbu. Přesto Novozélanďané zaútočili přímo a vrhali granáty na krátkou vzdálenost. Na obou stranách byly těžké ztráty. Maorové také tvrdě postupovali, dokud nenarazili na pevnou obranu. 2 tanky byly vyřazeny z boje, jeden ukořistěným kanonem Bofors a druhý kvůli mechanické závadě. Za svítání dorazily německé stíhačky a ostřelovaly jednotky vystavené v otevřeném terénu. Jedné rotě z 20. praporu se podařilo přiblížit k východnímu okraji letiště. Na dráze zůstalo několik poškozených letounů Junkers. Vypadalo to, že je možné proniknout dovnitř. Ale výsadkáři pod vedením Ramského soustředili na útočníky minomety a automatické zbraně. Bez dostatečného krytí a pod leteckými útoky se muži stáhli mezi vysoké rákosy. Špatně interpretovaný rozkaz nakonec nařídil ústup na původní linii. Nejvážnější příležitost získat Maleme zpět tam skončila. Dráha zůstala definitivně v německých rukou. Dokonce i tehdy některé spojenecké zprávy mylně popisovaly možnou evakuaci nepřítele. Mluvilo se o letadlech, která přistávala a vzlétala, o požárech v poli a o zdánlivém klidu. Realita byla opačná. Každé přistání posilovalo německou nadvládu v západním sektoru Kréty. Když se pochopila velikost chyby, nezůstaly již dostatečné zálohy k zvrácení situace. Téhož 22. května utrpělo královské námořnictvo zničující den. Cunningham trval na tom, aby zabránil druhé flotile dosáhnout ostrova. Kontraadmirál King znovu pronikl do nebezpečných vod se 3 křižníky a 4 torpédoborci. Potopili některé kajky, ale ocitli se pod nepřetržitým leteckým útokem. Křižník Najat byl poškozen. Carlisle utrpěl zásahy.
Poté dorazily nové vlny bombardérů. Situace se rychle zhoršovala. Torpédoborec Greyhound byl potopen. Křižníky Gloucester a Fidži, vyslané krýt záchranné akce, zůstaly vystaveny s malými zásobami munice. Gloucester zasáhlo několik bomb a byl ztracen se 722 mrtvými námořníky. Později byl Fidži zasažen a převrátil se. Stovky přeživších strávili hodiny ve vodě, než je vyzvedli torpédoborce Kandahar a Kingston. Během jediného dne ztratila britská flotila 2 křižníky a 1 torpédoborec, zatímco další velké lodě byly poškozeny. Německá letecká převaha již činila pobyt námořnictva poblíž Kréty neudržitelným. Strategická rovnováha byla zlomena. Námořnictvo mohlo ovládat noc, ale Luftwaffe vládla dni. Bez bezpečných letišť na ostrově tato rovnice odsoudila jakoukoliv dlouhodobou obranu. Souběžně s tím král Jiří II. A členové vlády překračovali Bílé hory směrem k jižnímu pobřeží, doprovázeni novozélandskými jednotkami. Nakonec dosáhli Airomely, kde britští torpédoborci připravovali jejich evakuaci. Dokonce i řecký politický aparát opouštěl Krétu před konečným rozuzlením. Zatímco velení se pokoušelo organizovat ústup, celé jednotky ustupovaly k zátoce Suda a poté k jižnímu pobřeží. Jiné zůstaly izolovány bez dopravy nebo jasné komunikace. Již se nebojovalo o udržení ostrova, ale o útěk z něj. Nacistický teror, popravy a vesnice, vymazané z mapy. Po skončení bojů vstoupila Kréta do krátkého ticha poznamenaného zmatkem a vztekem. Mnoho ostrovanů nechápalo britský ústup ani to, že jim bylo odepřeno vyzbrojení, když bojovali na vlastní pěst. Tato frustrace trvala krátce. Německá přítomnost rychle proměnila nespokojenost v otevřenou nenávist vůči okupantům. Wehrmacht právě utrpěl na ostrově nejvážnější ztráty v celé své dosavadní válce a v jeho řadách rostla okamžitá touha po pomstě. Pro četné velitele byla krétská civilní rezistence urážlivější než britská vojenská akce. Němečtí výsadkáři byli vycvičeni pod přísnou kázní, která rozlišovala mezi řádnými vojáky a nepravidelnými bojovníky. V této logice byl jakýkoliv ozbrojený sedlák, starý muž se starou puškou nebo soused, který útočil ze své vesnice, považován za nepřítele bez práv. Tato reakce vyvolala hlubokou zášť. Velmi brzy kolovaly historky o zmrzačení a útocích na německé raněné. Mnoho z těchto verzí bylo přehnaných, jiné se nikdy nepodařilo prokázat, ale stačily k ospravedlnění okamžité politiky teroru. Hermann Göring nařídil soudní vyšetřování a současně odvetná opatření. Než vojenští soudci stačili shromáždit výpovědi, popravy již začaly. 31. května vydal generál Kurt Student rozkaz, který povoloval popravy, kolektivní pokuty, vypalování vesnic a vyhlazení mužské populace v oblastech považovaných za nepřátelské. Vyžadoval absolutní rychlost a odstranění formalit. Pro obyvatele Kréty to znamenalo, že jakékoliv udání, podezření nebo prosté obvinění mohlo skončit masakrem bez jakéhokoliv soudu. Někteří němečtí důstojníci proti těmto nevybíravým opatřením protestovali. Major hrabě von Uexküll, náčelník štábu výsadkové divize, plán tvrdě odmítl. Jiní, jako plukovník Bruno Breuer, zesměšňovali nejextrémnější fámy používané k ospravedlnění vražd. Našli se však i velitelé ochotní velet popravčím četám. Represivní mašinérie byla již v pohybu a závisela méně na vnitřních debatách než na jasné politické vůli. Prosadit poslušnost prostřednictvím strachu. Jedna z prvních epizod se odehrála v Kondomari. Tam bylo seřazeno a zastřeleno téměř 60 civilistů. Popravě velel poručík Horst Trebes, důstojník zocelený bojem. Německý novinář Franz Peter Weixler tyto scény fotografoval. Místo, aby ho odměnili, úřady ho postavili před polní soud za to, že poté pomohl jednomu Kréťanovi uprchnout. I uvnitř německého aparátu se dokumentování určitých zločinů mohlo stát trestným činem. V kasteli Kisamou, kde německá jednotka utrpěla těžké ztráty, popravili němečtí vojáci asi 200 mužů na základě obvinění ze znesvěcení mrtvol. Pozdější vyšetřování drasticky snížilo prokazatelné případy, ale smrti již byly dokonány. Další lokality jako Kakopetro, Floria a Prases také utrpěly kolektivní tresty.
Samotné německé záznamy později uznaly 698 poprav domnělých nepravidelných bojovníků a dalších 180 mužů eliminovaných na základě zvláštních rozkazů k územnímu vyhlazení. 3. června došlo k jedné z nejvíce připomínaných událostí okupačního teroru – Kandanos. Obyvatelé se bránili německému postupu k jižnímu pobřeží. Jako odpověď byla vesnice srovnána se zemí. Na ohořelých troskách umístili útočníci prohlášení oznamující, že Kandanos byla zničena v odvetě za smrt 25 německých vojáků. Nebyl to jen vojenský trest, byl to vzkaz adresovaný celému ostrovu. Každé ohnisko odporu mohlo zmizet z mapy. Trestné výpravy pokračovaly během léta. 1. srpna zničila operace jižně od Chanie nové vesnice, mezi nimi Alikianou, Furn a Skenes. Při této akci bylo popraveno 145 mužů a 2 ženy, většina z Furnes. V té době žili tisíce rodin mezi troskami, vysídlením a zmizeními. Mnoho mužů se skrývalo v horách nebo roklích, aby se vyhnulo razím. Jiní byli naposledy spatřeni, když byli naloženi do vojenských nákladních aut. Dokonce i církevní autority se pokusili tuto spirálu zastavit. Agatangelos Xirouhakis, biskup z Kydonie a Apokoronas, varoval nového německého velitele, generála Valdemara Andraja, že násilí přinese jen další krev na obou stranách. Andraje tomu zdánlivě rozuměl, ale nejprve se rozhodl pro ukázku síly. Tento vzorec skončil jako další represivní operace. 1. září obklíčili téměř 2000 horských vojáků planinu Omalos v Bílých horách. Inkurze narazila na omezený odpor, ale improvizované polní soudy odsoudili 110 mužů, mezi nimi 39 civilistů a 6 britských vojáků. Většina čelila okamžité popravě. Od začátku invaze do 9. září 1941 bylo popraveno 1135 Kréťanů. Pouze 224 z nich se dočkalo formálního vojenského rozsudku. Ostatní zemřeli bez právních záruk na základě administrativních rozhodnutí nebo okamžitých trestů. Mezitím se německá propaganda pokoušela prezentovat opačný obraz. Oficiální časopisy ukazovaly usměvavé výsadkáře s místními dětmi a ujišťovaly, že na Krétě žádná zášť neexistuje. Realita byla jiná. Nenávist vůči okupantům byla pevně zakořeněna a na mnoha místech byl jakýkoliv německý symbol zničen. Dokonce i po válce byly stroje používané útočníky napadeny jen proto, že patřili nepříteli. Ostrov byl rozdělen na 2 zóny. Německo ovládalo Chani, Rethymno a Heraklion a také hlavní přístavy a města. Itálie převzala východní sektory Sitea a Lasity pod velením divize Siena generála Angela Carty se sídlem v Neapolis. Italská správa byla mnohem uvolněnější a příležitostně tolerovala úkryty politicky pronásledovaných. Mnoho hledaných lidí našlo útočiště tam, daleko od německé přísnosti. V německé zóně byla zřízena síť městských posádek a malých venkovských stanovišť řízených pod důstojníky. Na jižním pobřeží, kde brzy začaly tajné kontakty s Brity, vyrostla řada pozorovacích stanovišť, která měla zabránit tajným vyloděním. Přesto bylo obtížné hornaté oblasti ovládnout. Německé hlídky se vyhýbaly vstupu do určitých sektorů a před postupem stříleli do křoví kvůli obavám ze záloh. Velká města trpěla jinou formou útlaku – hladem, černým trhem a neustálým dohledem. Nedostatek kůže donutil lidi vyrábět podrážky ze starých pneumatik a sehnat jídlo bylo stále těžší pro ty, kteří neměli příbuzné na venkově. Korupce se přesto objevila i mezi německými důstojníky a poddůstojníky. Některým rodinám se podařilo propustit zadržené předáním jídla nebo protislužeb zprostředkovatelům spojeným s okupací. Zasažena byla i krétská židovská komunita. Téměř 200 židů, zejména z Chanie a Heraklionu, bylo zatčeno při nočních operacích, posláno do vězení a naloděno na cestu na pevninu. Pozdější zprávy naznačovaly, že většina zemřela, když byla loď, která je přepravovala, na moři potopena. Teror však odpor nezničil. Kláštery jako Prevely pomáhaly evakuovat muže do Egypta. Celé rodiny ukrývaly cizince, i když věděli, že trestem může být smrt. Ve vesnicích, jako Asigonia, se začali objevovat budoucí podzemní vůdci. Ostrov, který se odmítl vzdát. Rok 1943 změnil rovnováhu okupace.
Po německých porážkách u El Alameinu a Stalingradu začalo velení osy obávat spojeneckého vylodění v Řecku nebo na Krétě. Od ledna ostrov posílili tanky, motorová doprava a nové jednotky, přestože východní fronta naléhavě vyžadovala muže. Poručík Tavana, italský důstojník kontrarozvědky, který později dezertoval k Britům, odhadl posádku na 45 000 Němců a 32 000 Italů. Krétská pevnost se opět stala strategickou prioritou. Němci nařídili zaminovat mosty, rozšířit muniční sklady a vyhloubit podzemní velitelská stanoviště. Obrana zálivu Suda byla opět posílena. Několik jednotek cvičilo boj ve městě s kombinovanou pěchotou, vozidly a dělostřelectvem. Posádka v Askifou byla strojnásobena, aby pokryla průsmyky směrem k Sfakii. Mobilní kolony cvičily protiútoky pro případ hypotetického vylodění. Generál Bruno Breuer prohlásil, že Kréta bude bráněna do posledního muže a poslední kulky. Tato hesla nezvedla morálku. Hlavním německým strachem nebyla jen vnější invaze, ale krétské povstání v Týlu. Britské zprávy posílané do Káhiry naznačovaly, že okupanti velmi dobře věděli, jak moc je obyvatelstvo nenávidí. Přesto byli mnozí vojáci překvapeni, že nejsou přijímáni. Tento rozpor koexistoval s urážlivými rekvizicemi, nucenými pracemi a směšnými platbami. 700 drachem za den, což nestačilo ani na 2 vejce, a 120 za krávu, což sotva stačilo na cigarety. Okupace žila ze zotročené země. Zvířata byla zabavována, ovce byly kradeny ve velkém a téměř žádné zásoby nepřicházely z Německa. Generál Friedrich Wilhelm Müller zavedl agresivní hlídky, aby zastrašil obyvatelstvo. V horách se však dělo přesně to, co se dalo čekat. Německé hlídky postupovaly se strachem. V jedné vesnici zatarasil poručík ubytovaný v domě dveře hrnkem a umyvadlem jako improvizovaným alarmem. Za svítání se objevil sedící na posteli, svírající samopal, k smrti vyděšený. Pátrání po zbraních se zintenzivnilo. Oddíly o 50 mužích prováděly rychlé prohlídky, zatímco větší operace o 200 až 500 vojácích v noci obkličovaly vesnice a vcházely za svítání. Obyvatelstvo bylo zavíráno do kostelů nebo škol, zatímco vojáci prohledávali podlahy a zahrady. Mnoho razí vycházelo z udání špionů, ačkoliv informace často přicházely pozdě nebo byly nepřesné. Tato neefektivita umožnila několika podzemním sítím přežít. V lednu 1943 objevila razie v Alones radiovou baterii zakopanou v zahradě kněze Juana Alevy Zakise, respektované postavy odboje. Kněz uprchl do hor stejně jako 2 britští operátoři. Jeho syn byl zatčen s kompromitujícími dopisy. Mezitím sousedé rychle ukryli nabíjecí motor a zbytek vybavení, které Němci nenašli při první prohlídce. Obyvatelstvo se naučilo reagovat během několika minut. O několik dní později vstoupili němečtí vojáci do Asigonia a hledali George Psychoundakise. Tentokrát s sebou přivedli udavače ukrytého pod nepromokavým pláštěm. Další udání vyvolalo velkou operaci v Apokoronasu kolem Gurn. Tam obklíčili sýrařskou chatu zvanou Úl, kterou jen o den dříve opustili Paddy Lee Fermor, Arthur Reed, operátor Alec Tarves a průvodci Yanni Tsangarakis a George Psychoundakis. Z jiné hory pozorovali Britové a Kréťané asi 200 vojáků, jak prohledávají oblast. Skupina se rozhodla rozdělit. Leigh Fermor, Reed a Tsangarakis vylezli na velký cypřiš pokrytý sněhem a zůstali skryti ve větvích téměř do noci. 25. leden byl později připomínán jako Den Duběnek, což odkazovalo na slavný útěk anglického krále Karla II. V březnu dorazila mnohem vážnější zrada. Němci obdrželi varování o kajce, která přepravovala krétské důstojníky na střední východ a na moři ji přepadli a potopili dělostřeleckou palbou u jihozápadního pobřeží. S oslabenou německou morálkou zahájili Dunbabin, Leigh Fermor a Fielding psychologickou kampaň. Připravili letáky v němčině zaměřené na nostalgii a izolaci vojáků. Některé nesly falešná razítka nacistických orlic a řecké vzkazy nařizující předat papír prvnímu nalezenému Němci. Tak zajistili jejich cirkulaci, chránili místní obyvatelstvo a zesměšňovali důstojníky.
Poblíž kasáren a stanovišť se také objevily noční nápisy Proklatý Hitler, ať žije Stalin, chceme se vrátit domů, vůdce je prase. Leigh Fermor sepsal další výhružné provolání podepsané Černým Dimitrym, vůdcem centrální Kréty, kde varoval, že krétské oči sledují každý německý krok a že se blíží pomsta. Okupanti, přesvědčeni, že si nikdy nezískají sympatie, se pokusili alespoň zasít neutralitu před případnou britskou invazí. Jejich propaganda útočila méně na Londýn a zaměřila se na komunisty. Německé velení, ovlivněné Ruskem, vidělo v Elas větší budoucí hrozbu. Na ostrově rostl politický boj mezi nacionalisty a komunisty. Britští důstojníci se pokusili vyhnout otevřenému rozkolu mezi skupinami Venizelovců a E.M. Elas. Generál Mandakas, hlavní krétský voják blízký levici, byl některými Brity považován za opatrného a ambiciózního muže, který věřil, že může Elas ovládat. Komunisté, kteří si byli vědomi jeho limitů jako charismatického vůdce, se snažili přilákat Manoli Bandouvase, lidového vůdce v horách Heraklionu s velkou podporou rolníků. Bandouvas zajímal všechny. Britové se obávali komunistického postupu a snažili se ho od tohoto vlivu odtrhnout. Nabídli mu konzultace s hlavním velením pro Střední východ v naději, že ho dočasně dostanou z levicového prostředí. Bandouvas pojal podezření na manévr a pozvání veřejně odmítl s tím, že jeho místo je s jeho muži v poli. Příběh se rychle rozšířil. Britští generálové ho potřebovali, ale on raději zůstal bojovat se svými krajany. Britská mise trvala na svém a udělila mu velkolepý titul velitele partizánů provincie Heraklion. Bandouvas později provinční část vynechal, aby to znělo celokrétsky. Když král Jiří II. Poslal pozdrav od boji, podněcovaný z Káhiry, Bandouvas odpověděl s monarchistickým nadšením, přestože byl nedávno považován za komunistickou naději. Prohlásil, že jsou s králem jednotní, aby udeřili na satanského vlka. Věrnosti na Krétě se rychle měnily. V dubnu udělali komunisté svou největší politickou chybu. Svolali celokrétskou konferenci do Karines a pozvali všechny skupiny kromě Britů. Major Christos Tsifakis, hrdina z Rethymna, odešel, když zjistil, že byl vyloučen. Mezi navrženými usneseními bylo jedno otevřeně protibritské a druhé, ve kterém se Řecko vzdávalo severního Epiru, Trákie a části Makedonie, protože nebyly etnicky řecké. Mnozí vlastenci to považovali za zradu. Setkání skončilo skandálem. Po tomto neúspěchu uspořádala nacionalistická organizace EOK 15. června generální shromáždění v Prinesu a jmenovala politické a vojenské odpovědné pracovníky pro Chani, Rethymno, Heraklion a Lassity. V Chani existovala tajná administrativní struktura složená z lidí, kteří zastávali oficiální funkce pod Němci, zatímco tajně pomáhali spojencům. Vynikal Nikolaos Koulas, starosta města. Mezi mladými lidmi spolupracovali Konstantinos Mitsotakis, Manousos Manousakis a Michaili Botonakis s výpravnou zpravodajskou sítí Marka Spanoudakise. Rethymno disponovalo sítí organizovanou majorem Tsifakisem, který od roku 1941 sjednotil Venizelovce, monarchisty a komunisty, ačkoliv ti druzí byli po konferenci v Karines vytlačeni. V této oblasti rovněž fungoval jeden z nejlepších organizačních modelů na celém ostrově. Rada údolí Amary, kterou Britové nazývali Lotusland County Council. Její koordinátor Alexandras Kokonas se těšil velké oblibě v Jerakari. V oblasti Lassity velel plukovník Nikolaos Plevres jednotkám s mnoha veterány 5. krétské divize. Tom Dunbabin a Sandy Rendell mu však nedůvěřovali od chvíle, kdy byl po razii v Neapolis Němci propuštěn. O 18 měsíců později měl obdržet německé zbraně k boji proti komunistům. V Heraklionu vznikl výbor civilních poradců složený z církevních a akademických osobností. Jeho vojenský velitel, plukovník Beteinakis, oplýval odvahou, která výrazně převyšovala jeho úsudek. Největším heraklionským přínosem byla informační síť, kterou nejprve vedl George Doundulakis a po něm Mickey Akoumianakis, syn předáka Sira Artura Evansa, v Knosu. Získala proto krycí jméno Minoan Mike. Část zaměřená výhradně na zpravodajství přešla do rukou mise ISLD, která dorazila 12. května. Vrátil se také Ralph Stockbridge, dřívější operátor Jacka Smith Hughes,
nyní v hodnosti kapitána, doprovázený Johnem Stanleym. Oba připluli na řecké ponorce Papanikolis, které velel kapitán Athanasios Spanidis, známý svými odvážnými akcemi v Jaderském moři. Po vylodění mezi Rethymnem a Heraklionem příliš daleko od pobřeží museli veslovat v malém kruhovém člunu, který se sotva pohyboval. Měli s sebou dokonce poštovní holuby. Když se přiblížili, uviděli rybáře a pronesli smluvené heslo. Přišli jsme pro včely. Muži však v domnění, že jde o Němce, utekli. Po vstupu na pevninu zjistili, že vstoupili do minového pole. Nakonec se jim podařilo najít spojku. Pediho Liga Fermora. Ten je odvedl do kláštera Vosakou a poté do kamenné ohrady rodiny Dramoundanis na svazích hory Ida nad Anojou. Tam se připravovala evakuace do Egypta. 25. května došlo k tragédii. Když zaslechl zprávu o německé hlídce v Anoji, zkontroloval Leigh Fermor svou pušku. Nevšiml si náboje v komoře. Při zavření závěru a stisknutí spouště zbraň vystřelila a Janiho Cangarakise zasáhla do stehna. Zranění se zdálo být lehké. Jany ho obvázali a poslali pro lékařskou pomoc, ale on krátce na to zemřel. Pohřbili ho pod 2 duby a hrob zamaskovali kameny a trním. Leigh Fermor byl zdrcen. Ještě horší však bylo, že někteří lidé začali šířit fámu, že smrt byla naplánována a pokusili se o tom přesvědčit i rodinu. Trpkost trvala dlouhá léta, dokud společní přátelé, zejména George Psycho-Undakis, neuvedli věc na pravou míru. O desítky let později se Leigh Fermor a jeho manželka Joan stali kmotry Janyho neteře jménem Joanna. Mezitím se Petraka Georgis vrátil 7. června z Káhiry po jednáních s americkou organizací OSS, která slibovala zbraně a peníze. Nic z toho se neuskutečnilo. Krátce na to Němci napadli jeho skupinu u Vorizie. Uprchl pouze se 7 muži po celodenním boji, při němž útočníci ztratili 13 mužů. V odvetě obyvatele vyhnali a Vorizii srovnali se zemí bombardovacími letouny Stuka. Na západě koordinoval Xan Fielding závěrečnou evakuaci spojeneckých opozdilců, kteří se skrývali od roku 1941. Dorazil novozélandský seržant Tom Moir z organizace MI9, který měl na starosti vyvádění uprchlíků. Objevil řadu skupin a připravil námořní spojení do Egypta. Mezi nejobtížnější případy patřil ochrnutý Australan, ukrývající se v jeskyni v Kyriakoselii. Moir však byl 6. května zajat a odeslán jako válečný zajatec do Řecka, poté co přesvědčil Němce, že ostrov nikdy neopustil. Fielding operaci převzal a shromáždil rozptýlené muže v lesním úkrytu nad Koustojerakem. Evakuace se měla uskutečnit v noci 7. května. Ochrnutý Australan měl odejít převlečený za nemocnou stařenu na oslu. V poslední chvíli však odmítl vystavit ostatní nebezpečí, protože byl přesvědčen, že cestu nepřežije. Krátce na to zemřel. Podzemní válka byla plná bezvýchodných rozhodnutí. V červnu se v Koumaře objevil Schubert, nový šéf kontrarozvědky, v doprovodu krétských spolupracovníků, kteří předstírali, že jsou britští důstojníci. Jeden z mladíků pojal podezření a pokusil se uprchnout. Na místě ho zabili. Když lidé uslyšeli výstřel, seběhli se a Schubert uprchl dříve, než stačili zareagovat. Koncem července se vrátil George Psycho-Undakis v doprovodu jedné z nejvýznamnějších osobností odboje, novozélandského seržanta Dudleyho Perkinse, kterému Britové říkali Kivy a Kréťané Vasily. Jako veterán z Galatas, kterému se podařilo uprchnout ze zajateckého tábora, byl přirozeným partizánským velitelem, odvážným a takticky velmi schopným. Perkins byl vyslán do oblasti Selino, kde pracoval s Alekem Tarvesem a vycvičil skupinu rodiny Paterakis. S méně než 20 muži brzy vytvořil jednu z nejúčinnějších jednotek na ostrově. Po shozu padákem obdrželi zbraně Stan, Bren a Thompson. Odboj tak vstoupil do nové ozbrojené fáze. Téhož léta se také vyhrotilo politické napětí. Generál Mandakas požadoval zbraně s poukazem na to, že spojenci uznali skupiny EAM a ELAS. Jeho okolí tlačilo na Xana Fieldinga, aby ho přijal jako velitele celého odboje, ale Fielding by s tím souhlasil jen v případě, že by se podřídil spojeneckému velení. Mandakas to odmítl a spor zůstal nevyřešen. Nacistický generál, který zmizel.
Koncem roku 1943 obdržel Sandy Randall v horách Lassity vzkaz od Toma Dunbabina. Patrick Leigh Fermor se měl vrátit na Krétu na padáku v doprovodu malého týmu, který připlul z Brindisi. Mise byla neobyčejná i na poměry podzemní války. Zajmout německého generála a dostat ho živého z ostrova okupovaného desítkami tisíc nepřátelských vojáků. Nešlo o sabotáž ani špionáž. Byl to přímý úder na prestiž Třetí říše. Tato myšlenka nebyla nová. Již v červnu 1942 se uvažovalo o únosu generála Andreja, velitele krétské pevnosti. Andreje požádal Manousakise, aby ho provedl lovem kozorožců v Bílých horách. Manousakis varoval Marka Spanoudakise, šéfa sítě Quins, a ten o plánu promluvil s Xanem Fieldingem. Organizace SOE v Káhiře operaci schválila, ale její organizace se ukázala jako téměř nemožná. Navíc útok Jellicoia donutil všechny plány pozastavit, když byl Andrej povolán do Heraklionu, aby nařídil popravy. Návrh ožil v roce 1944. Po několika odkladech byl seskok stanoven na noc 4. února na planinu Cattaro. Leigh Fermor vyskočil jako první. Letadlo se muselo otočit a vrátit se, aby vysadilo zbytek týmu po jednom, protože oblast byla příliš úzká. Měl na zemi označit signál baterkou. Ale mraky zatarasily cestu. Muži dole slyšeli letadlo znovu a znovu bez úspěchu kroužit, než se vzdálilo směrem k moři. Leigh Fermor se ukryl s Randallem v jeskyni nad Tapais. Následující týdny byly řetězem zmatených vzkazů mezi Krétou a Káhirou. 7 seskoků bylo na poslední chvíli zrušeno. Opakované lety upoutaly pozornost Němců. V domnění, že se vylodila početná síla, zdvojnásobili posádku v krytce z 50 na 100 mužů. Došlo alespoň k jedné kompenzaci. 2 německé hlídky na sebe v noci narazily a začaly po sobě střílet, přičemž zanechali mrtvé a raněné. Během těchto dnů se také objevila protipartizánská jednotka s bandou Vasovy skupiny. Vedli s sebou udavače zajatého starou metodou falešného zatčení, při které použili německé uniformy a dokumenty. Požádali o povolení k jeho popravě. Randall a Leigh Fermor ji schválili, i když vyslali vlastní muže, aby zabránili zbytečné krutosti. Po celém ostrově byli kolaboranti pronásledováni. V Meskle zlikvidovala skupina Elas 8 příslušníků obávané jednotky Schuberajos. Krátce poté Němci jachtkomando Schubert rozpustili. 24. března, zatímco byl Randall nepřítomen, dorazili do jeskyně noví návštěvníci. Byli to 3 komunističtí velitelé, kteří se již stali ozbrojenými vůdci. Jani Bodias v Heraklionu, Samaritis v Lassity a Mitsos Opapas, proslulý tím, že sám potopil nepřátelskou loď. Chtěli projednat dohodu National Bands Agreement, podepsanou v řecké pevnině mezi Elas a Edes. Požadovali také zbraně. Leigh Fermor uznal, že žádost má opodstatnění a slíbil, že ji doporučí, ačkoliv se v soukromí obával budoucí vnitřní války. Když byly pokusy o letecký schoz opuštěny, zbytek týmu dorazil po moři v noci 4. dubna v Coucouru. Člun je vyslal pomocí pomocného člunu. Na zpáteční cestě nalodili 4 zběhy z Luftwaffe a písařku z německého velitelství v Irapetře jménem Antonia, která odboji předala klíčové informace. Na pláži čekali Leigh Fermor a Randall. Nově příchozími byli kapitán William Stanley Moss, mladý důstojník z pluku Coldstream Guards, Manoli Paterakis, zkušený bojovník a bývalý četník ze Selina, a George Tirakis, Kréťan z údolí Amary, spojený se SOE od samého počátku. Přišli také Gregory Knarakis, který v roce 1942 zachránil seržanta Joe Bradleyho, a Antony Papaleonidas. Jakmile se dostali do bezpečné zóny, obětovali 2 kozy, aby skupinu nakrmili. Po 17 měsících na ostrově se Leigh Fermor cítil téměř jako jeden z Kréťanů. Katastrofa u Vianosu ho hluboce poznamenala. Chtěl provést akci bez krveprolití, která by zasáhla okupanta a zároveň sjednotila znepřátelené frakce. V operačním plánu vysvětlil, že původní cíl, generál Müller, který byl odpovědný za četné zvěrstva, byl nahrazen generálmajorem Heinrichem Kreipem, který právě dorazil z ruské fronty. Změna plán nezměnila. Pro Brity posloužil jakýkoliv zajatý generál.
Plán spočíval v tom, že zasáhnou v relativně otevřeném prostoru mezi velitelstvím v Archanách a oficiální rezidencí velení v Knosu, ve Villa Ariadne, bývalé archeologické základně Johna Pendleburyho. 2 dny po vylodění se skupina setkala s Athanasiosem Bourzalisem, starým kapitánem původem z Malé Asie. Zvažovali, že použijí jeho andarty jako krycí sílu, pokud by se něco pokazilo. Dočasná základna zůstala v Kastamonice. Tam dorazil Miki Akoumianakis s Heraklionu autobusem. Oblečený do městského oblečení mezi horali s botami a širokými kalhotami působil nepatřičně. Byl však jedním z klíčových mužů. Znal Knossos lépe než kdokoliv jiný, protože tam vyrostl. Spřátelil se s generálovým řidičem a dokonce strávil noc ve Villa Ariadne. Během průzkumu bezmyšlenkovitě nabídl anglickou cigaretu německému seržantovi a situaci zachránil tvrzením, že pochází z černého trhu. Zatímco se hlavní část skupiny ukrývala v jeskyni, Leigh Fermor a Akoumianakis prozkoumali trasu mezi Archanami a Knosem. Leigh Fermor by raději vnikl přímo do vily, ale Mickey ho od toho odradil. Dvojité oplocení, množství stráží a uzavřený prostor. Během inspekce viděli Krajpeho projíždět v oficiálním autě. Za impulzu v něho pozdravili. Generál byl překvapen a gesto jim oplatil. V tu chvíli se zrodil konečný plán. Odvést ho v jeho vlastním autě. Jako místo přepadení bylo zvoleno spojení silnice do Archan na silnici Heraklion Castelli. Akoumianakis odešel sehnat 2 německé uniformy pro Brity. Současně se připojili Elias Athanasakis, student pověřený sledováním vily, Nikos Komis, Dimitri Tsatsas a Pavlos Zografistos, majitel vinárny poblíž křižovatky. Objevili se také ruští zajatci, kteří uprchli z pracovního praporu, ale později byli posláni do jiného úkrytu. Leigh Fermor a Moss se rozhodli požádat Bourzalise o pomoc jako o nouzovou bariéru. Veterán dorazil se 14 muži po velmi rychlém pochodu. Operace však byla 2krát odložena a místní zemědělci si všimli přítomnosti cizinců, což donutilo pomocný oddíl k ústupu. Na poslední chvíli se připojili 2 četníci, přátelé Leigha Fermora, Antony Zoidakis a Stratis Saviolakis. Celkem tak zůstalo 11 mužů. Pokud by se objevil náklaďák plný vojáků, vydrželi by sotva několik minut. Během 3 po sobě jdoucích odpolední čekali marně. Krajpe se vracel do vily Ariadne příliš brzy. 25. dubna začalo pršet a museli opustit suché koryto, kde se ukrývali, protože místní obyvatelé tam hledali šneky. 26. dubna se generál neobjevil před setměním. Vzali si benzedrinové tablety, aby zůstali bdělí a zaujali pozice. V 9 hodin a 30 minut večer po několika falešných poplaších dorazila ta správná světla. Elias Athanasakis si po celé dny pamatoval přesný tvar těchto světel. Dal znamení. O 100 metrů níže zazvonil zvonek spojený kabelem až k místu, kde čekali Moss a Leigh Fermor v německé uniformě. Vyšli doprostřed cesty a donutili auto zastavit. Každý z nich přistoupil z jedné strany. Leigh Fermor posvítil na pasažéra a požadoval doklady. Řidič protestoval. Moss otevřel dveře a udeřil ho pružným obuškem. Zezadu ho Kréťané vytáhli ven. Na druhé straně Leigh Fermor namířil svou zbraň Colt a vytáhl Krajpeho, zatímco Paterakis a další 2 muži ho spoutali. Akoumianakis, unesený daným okamžikem, na generála zakřičel. Co vy vlastně na Krétě hledáte? Vše trvalo méně než minutu. Moss usedl za volant. Krajpe byl položen na podlahu na zadních sedadlech, kde ho drželi Tyrakis, Paterakis a Saviolakis. Leigh Fermor seděl vpředu s generálovou čepicí. Jeli směrem k Heraklionu. Když projížděli kolem vily Ariadne, stráže vzdali oficiálnímu vozu poctu, aniž by cokoliv tušili. Dále po cestě narazili na městské kontroly. Generálův vůz, křičel Leigh Fermor z okna. Zdravice se otevíraly jedna za druhou. Také projeli branou Chania, která byla nejvíce střežena. Na silnici do Retimna, poblíž Jeny Gave, vůz opustili a rozdělili se. Moss šel pěšky s vězněm směrem k Anoji. Leigh Fermor pokračoval s Tyrakisem, aby nechal automobil poblíž pobřeží a předstíral okamžité vyzvednutí ponorkou. Na předním sedadle nechali dopis německému velení, v němž tvrdili, že akce byla organizována výhradně z Egypta,
bez místní účasti, aby zabránili odvetným opatřením. Poté začala ta nejtěžší část. Přejít Krétu se zajatým generálem, zatímco ho hledali tisíce vojáků. Letadla Fieseler Stork přeletávala nad horou Ida a schazovala letáky, které vyhrožovaly zničením celých vesnic, pokud nebude Krajpe vydán. Vesničané a partizáni však zachovali mlčení. Stovky lidí věděli o jeho úkrytu a žádný špion nedokázal zprávu prodat. Byly tam nepřátelské kordony, změny tras, vytrvalý déšť a vyčerpávající dny. Krajpe spadl z muly na kamenitém svahu a poranil si rameno. Po celé dny postupovali od úkrytu k úkrytu směrem na západ. Nakonec byla koordinována evakuace na pláži poblíž Rodakina. V noci 14. května reagoval člun na signál Morseovy abecedy ze země. Krycí skupina vystoupila v očekávání boje, ale našla dav andartů shromážděných na rozloučenou. Před naloděním muži zanechali boty, přebytečné zbraně a přiděli pro ty, kteří zůstali na pláži. Krajpe vstoupil do zajetí s rostoucí vyrovnaností. Leigh Fermor naopak dorazil do Káhiry nemocný a vyčerpaný. Z vojenského hlediska zajetí nezměnilo průběh války, ale zničilo obraz absolutní kontroly, o níž Německo tvrdilo, že ji na ostrově má. Zvedlo krétskou morálku a učinilo okupanty v očích Evropy směšnými. Ti, kteří se nikdy nevrátili. 3 dny před spojeneckým vyloděním v Normandii dorazila na Krétu malá mise Úřadu pro strategické služby amerického ekvivalentu organizace ESOE na stejné lodi, která přepravovala poručíka Hugha Frasera ze 7. pluku husarů. Skupina vedená plukovníkem McGlassonem měla shromažďovat politické a vojenské informace. Požadovala nezávislost na Britech a zůstala jen několik týdnů na nejzazším západě ostrova. Krátce poté se vylodil další Američan, major Bill Royce. Od té doby se podzemní struktura nazývala Spojenecká vojenská mise. Léto roku 1944 přineslo nové výpravy Special Boat Squadron. Sandy Randall dostal v červnu zprávu, aby pomohl jednotce, která měla dorazit po moři. Na rozdíl od předchozích operací nebyly hlavním cílem letiště, ale sklady paliva. Záměrem bylo donutit Němce, kteří už měli nedostatek pohonných hmot, aby poslali tanker zranitelný pro spojenecké ponorky. Útoky měly proběhnout současně s akcemi v pevninském Řecku. Začátkem července dorazil předvoj SBS pod velením Iana Pattersona. Našli nejen Randalla, ale i množství krétských pomocníků s 23 muly, připravenými k přepravě materiálu. Britové si nikdy nezvykli na místní ignorování bezpečnostních předpisů. O 10 dní později se vylodila hlavní část síly a týmy vyrazily do Kastely, Heraklionu, Neapolis a Armenoi. Skupina určená pro Armenoi, vedená Dickem Hardmanem a navigovaná Hughem Fraserem a Georgem Psychoundakisem, obdržela falešné údaje od informátora jménem Psaroudakis, který tvrdil, že palivo bylo odvezeno. Aby se vyhnul problémům s okupanty, oklamal je. Protože neměli co zničit, vyhodili do vzduchu most poblíž Koupy a přepadli náklaďák, přičemž zabili 5 vojáků. Fraser zanechal na místě vzkaz a britské vybavení, aby akci připsal pouze zahraničním komandům a předešel tak trestům pro civilisty. Téhož večera, 22. července, rozšířili dopad další operace. Michaly Xylouris, odhodlaný britský příznivec z oblasti Anoie, zaútočil s neskušenou skupinou na stanoviště poblíž Daphnes a zabil 15 Němců. Celkem tyto akce zničily asi 165 000 galonů paliva. 2 členové SBS byli zajati, John Lodwick a bombometčík Nixon. Oba později uprchli, když jugoslávští partizáni přepadli vlak, který je vezl do Německa. Se sovětskými vítězstvími na východě a otevřením normandské fronty krétský odboj rychle rostl. Skupiny v horách i záložníci ve městech početně sílili. Mnozí chtěli být před koncem války vedeni jako odbojáři. Vzrostlo také napětí mezi nacionalistickou organizací EOK a organizací ELAS ovládanou komunisty. Obě strany se navzájem pozorovaly s nedůvěrou, zatímco Britové se snažili předejít vnitřní válce. Inspekční impuls brzy vedl k brutálním odvetným akcím. 7. srpna vystoupil Feldwebel Ollenhauer ze Jenigave do Anoje se 7 muži
aby násilím rekrutoval pracovní sílu. Zadržel sousedy, ženy a děti a začal je hnát směrem k Retimnu. 7 záložníků z Elas, spojených s 5 místními obyvateli Kolonu, přepadlo. Zajali Olenhauera, jeho muže i jeho psa. Později všechny popravili. Obyvatelé Anoje věděli, co přijde. Opustili domy, ukryli majetek a vzali staré zbraně. Billy Moss se rozhodl zaútočit na německou kolonu, která by nevyhnutelně dorazila. Shromáždil své muže, několik uprchlých Rusů a bojovníky Xylourise. Vybrali si zatáčku poblíž Damastas a zaminovali malý most pomocí granátů Hawkins. Přepadení se zvrhlo v chaos. Museli odhánět stáda, stříleli na špatná vozidla a pronásledovali okupanty v terénu. Nakonec se objevila skutečná německá síla, náklaďák s pěchotou a obrněný vůz. 15 samopalů sten zničilo první skupinu. Obrněný vůz zabil průvodce z Anoje a jednoho Rusa. Moss se dostal zezadu a vhodil granát do průlezu. Zahynulo téměř 30 vojáků, včetně zajatců, kteří byli později doraženi. Vítězství Anojí nezachránilo. O 5 dní později shromáždili Němci větší síly a 13. srpna 1944 vydali prohlášení podepsané Müllerem. Obvinili vesnici z britské špionáže, vraždy seržanta ze Jenny Gave, sabotáže v Damastasu, ochrany Andartů a z toho, že sloužila jako přestupní stanice při únosu Krajpeho. Nařídili vesnici srovnat se zemí a popravit každého muže nalezeného ve vsi nebo v okruhu 1 kilometru. Většina Anoje byla vypálena. 30 obyvatel bylo zastřeleno a dalších 15 mužů zemřelo v okolí. Téhož dne překračovali Tom Dunbabin a Antony Zoidakis silnici mezi Armenoj a Retimnem, když 2 Němci bez varování zahájili palbu. Zoidakis byl zraněn. Dunbabin jednoho zastřelil a druhého zasáhl, ale dorazily nepřátelské posily. Zoidakis byl zajat, přivázán k vozidlu a vláčen, dokud nezemřel. Jeho tělo bylo vystaveno několik dní jako varování. 5 dní po neúspěšné konferenci mezi nacionalisty a komunisty v Melidoni začala další fáze teroru. Mezi 22. a 30. srpnem vniklo do údolí Amary několik německých praporů. Obyvatelé byli zcela zaskočeni. 9 vesnic bylo zničeno. 164 civilistů bylo zastřeleno. Jen Jerakary ztratilo 43 obyvatele. Domy byly vyrabovány, naloženy do náklaďáků směr Retimno a poté zapáleny. Hospodářská zvířata byla zabavena. Místní skupiny dokázaly sotva odpovědět. Rozsáhlá síla Němců činila jakýkoliv vážný pokus o zásah sebevražedným. Několik menších bojů stálo tucet německých životů v posledních dnech operace, ale výsledek to nezměnilo. Některé vesnice byly srovnány se zemí bez vysvětlení a jiné zůstaly nedotčeny na základě svévolných rozhodnutí. Asi Gonia, přestože byla centrem odboje, unikla. Mnozí to přisuzovali ochraně svatého Jiří. V září začal německý ústup z odlehlých stanovišť na západ ostrova. Káhira nařídila zastavit sabotáže, které by ohrozily obyvatelstvo. Ne všichni poslechli. 11. září obsadila jednotka Elas bez krveprolití zemědělské stanoviště v Asomaton. O několik hodin později donutili nacionalisté propustit zajatce a ustoupit. Incident vyvolal nové střety v Apostoloji, když partizáni zaútočili na 2 vojenská vozidla. Němci odpověděli posilami a polním dělostřelectvem. Bombardovali údolí Amary a Pandanasu. Jeden z projektilů zabil doktora Stavroula Kise, když ošetřoval německé raněné. Čísla, která Andartové zveřejnili, byla přehnaná, ale došlo k novým úmrtím a popravám zajatců. O několik dní později zničila Xylourisova skupina 14člennou hlídku poblíž Psiloriti. Německé velení se však vyhnulo dalším masovým represím. Morálka jejich vojáků se hroutila. Dezercí přibývalo. Z 500 vězňů v Aijí jich bylo asi 150 Italů a dalších 150 Němců. Zbytek tvořili potrestaní Rusové. Mnozí vojáci se báli jak války, tak toho, že padnou do rukou Kréťanů. Vzpomínky na kolaboranty a předchozí lsti místní chování vůči skutečným dezertérům ještě více přitvrdili. 11. října došlo k osvobození Heraklionu. Během 10 dní se obě strany ozbrojeně pozorovaly. Němci stále mohli město bombardovat. Nakonec se stáhli bez boje.
Bill Royce a Sandy Randall se objevili v uniformách poblíž Nové Brány. Přijela skupina Elas s Jany Bodiasem na poníkovi ozdobeném 7 kráskami. Petrak a Georgis vyjel do města v ukořistěném německém vozidle. Když poslední konvoj vyjel branou Šania, dav propukl v jásot a zpěv. Radost se brzy změnila v touhu po pomstě. Byl požadován trest pro kolaboranty. Došlo k rabování, výhruškám a střetům mezi frakcemi. Britští důstojníci museli ve městě nastolit klid. 13. října opustili poslední německé jednotky Retimno směrem k Chani. Na západě ostrova zůstala opevněná Kapsa, kde tisíce vojáků Osy zůstaly obklíčeny několik měsíců. 8. května 1945 dorazil definitivní vzkaz – bezpodmínečná kapitulace. Následujícího dne byla kapitulace podepsána v Heraklionu. O několik dní později byly německé jednotky odzbrojeny, zatímco čekali na nalodění v zátoce Suda. Mnozí Kréťané nelibě nesli, že odcházejí naživu ti, kteří ostrov okupovali. Poté začala další úloha – rekonstrukce a hledání pohřešovaných. Pod spálenými vesnicemi, v roklích, provizorních hrobech a na ústupových cestách zůstaly stovky bezejmenných obětí. Další tisíce se již nikdy nevrátili z vězení, popravišť nebo bojů. Vzpomínka zůstala rozdělena mezi světovou válku, občanskou válku a pozdější ticho. Na ostrově proslulém plážemi a turistikou zůstávají pod zemí pohřbeny tisíce Hitlerových mrtvých.